Budu s tebou souhlasit, tyhle ty mapy vidíme tady tu klasiku, jsou to vlastně ty dvě nejhranější mapy, které jsme mohli vidět v minulém splitu. Mirage Inferno, můžeme očekávat zase, bude to záležet o tom začátku, jak ty týmy začnou. Oboje dvě mapy, to jsou většinou heavy CT mapy, což znamená, že budou muset prostě zvládnout ty pistolky a první nákup a budou muset fungovat jako tým, pomáhat si a pohlídat si ty důležité místa na té mapě, aby se jim za ty CTčka hrálo skvěle. Musíme tady přivítat Storma. Každopádně dámy a pánové, je to tak, přivítejte tady mého spolukomentátora, pana Lelka. Ahoj Lelku, dneska taková premiéra tady spolu. Ahoj Storme. Budeme spolu poprvé komentovat, takže to je rozhodně dobrá zpráva. A nicméně jdeme na Mirage, jdeme na Inferno. Pechinovi dozad, ale to je špatné pro blogy se. Noobík spotnul svého protihráče a tady by to mělo dopadnout s tím, že ho zabije. Ale klasicky se Blogis otočil v tu nejhorší možnou chvíli pro něj. No a tím pádem Pechin poslední naživu, jeho pozice je spotnutá. Tady získává jeden kill, no a pozor na to, Esubo, aby se to nakonec nějakým způsobem nezvrtlo. Pechin to hraje chytře, on to hraje na čas. On ví, že ta bomba je dropnutá, nemá úplně důvod pushovat, ta jeho pozice, jak jsem říkal, byla prozrazena. Těch HPček tolik nemá, ale má defusky. Teď bych řekl, že si všiml také hráče, který šel na counter-terroristický spawn, ale toho času bylo prostě stále ještě hodně. Oba dva hráči by to dost dobře věděli, takže věděli, že v tomto případě tak se tady Pechin klidně ještě může pohybovat, jakkoliv bude chtít. Nemají úplně ten nejideálnější buy, ale tady to kolo by chtěli a měli vyhrát. Jo, je první odvážlivec, který běží na náčkový site, tam samozřejmě poletí také ten důležitý molotov, ale Kinzo si připisuje také další z fragů, Queston má pouze USPčko, ale i s tím získává ten důležitý frag a nakonec možná získá také ten druhý. Luko je na 19 životech a je víceméně jasné, že tohleto kolo půjde ve prospěch hráčů Sampy. Luko by chtěl odchytit tedy alespoň tedy Questona, který má pouze 4 životy, ale tady by si to pánové měli pohlídat, ale pozor, Luko získává další dva fragy, ale Kinzo nakonec zakročí, ale tohle bylo ještě s vykřičníkem. Tady Sampy. No. Kdyby neměl krytí a tady Kinzo. Obrovská škoda. No, obrovské štěstí pro Jara, protože ten tady nepředvedl úplně ten nejlepší skok. Na druhou stranu možná právě tenhle ten smolný skok ho zachránil a zachránil mu také jeho život. Ale co můžeme teďka v tuhle chvíli po těch prvních 5 kolech tedy potvrdit, tak to je to, že opravdu Esuba bude hrát hlavně skrze ten mid, takže nebude mezi těmi týmy, které by se snažili hrát právě mimo ten mid, což je pochopitelné. Questem teďka ve flashi, tak nakonec byl odchycen od Nia, který zabíjí Jaro, taktéž si připisuje další důležitý frag. No a situace je teďka daleko lepší pro Esubu, protože ta je v situaci 4 versus 2, Pechin tady, ale ještě uřaduje a zabíjí alespoň tedy Jara. Stále ale lepší situace pro hráče Sampy až do této chvíle. Barry se nachází na sajtu a zabíjí také Nia. No a situace se nám úplně otočila a Blogis v prvním kole z AWP se bude muset teď v tuhle chvíli dostat do situace, ve které to bude mít až příliš složité, protože Pechin přišel v ten správný moment a... Na tom CTčku zamezil tomu bomplentu, ale je tady Sierry, nakonec mu pomohl Kinzo s Barrym. Modro-bílý, modro-černý tým, jak vy sami uznáte. Minimálně podle Pechinova adresu je to více ta černá než ta modrá. No a právě Pechin teď rozsitoval jednoho ze soupeřů, nakonec to bylo Kinzův granát, který dorazil to, co právě Pechin začal. A ty granáty dělají obrovské škody, zasa znova, Sampy to využívají. A zase jsou to ty granáty na ten mid, prostě oni vědí, Sampy vědí, kudy Esuba bude chtít v těch kolech chodit a to je ten problém. A teď je otázka, jestli Esuba bude schopná trošku pozměnit tu svoji taktiku, že tohle bylo určitě překvapené, halo Twisté. Tak tohle to ne, takhle nesmíš hrát, to bylo úplně neuvěřitelné, co on tam pustil z toho skoku. Ale důležité killy pro Esubu, které rázem přece jenom trošičku mění situaci, protože vidíme, že tam byla forcenutá rotace. A jeden z hráčů vždycky bude přebývat na tom sajtu, nebo respektive bude vždycky někde chybět. Protože je to 3v3 a s tím, že Blogis teďka teoreticky může jistit tu rotaci přes CT, tak se Esubě otevírá spousta možností. Ale to by teďka musel vyhrát ten souboj, Pech na to byl připravený, Blogis vůbec. No a jak jsem předtím říkal, že ta situace se změnila, no hello, máme tady další změnu. Kdo teď bude muset zahrát celou tuhle situaci tak nějak sám, tak to bude Queston, protože proti němu teď jde ta dvojce hráčů. Twist by tady měl mít ten úvel, ale Queston má přece jenom teď tuhle tu mužku lepší, protože měl předmířeno. No a co Nio? Nio nakonec proti Questonovi sice vystřelil, ale vše šlo mimo, takže už i právě Risho má jeden z těch klačů na svém kontě.
protože celý Ačkový site stál čistě a pouze na něm a ten osmý bod už teď tedy svítí v řadách Sampy. Uvidíme, jestli teď ty zbylé dvě kola půjdou ve prospěch Esuby, protože tady to opravdu musí přijít. Pokud to nepřijde, tak už to bude obrovský problém, ale zase je to Berry, který jako první dokázal otevřít. Berry si připisuje také druhý frak. Neo tohle srovnává zpět do situace 3 versus 3, ale znovu Tomáš tady rozhazuje rukama, protože to je znovu Esuba, která jde přes mid a tam letí ty granáty soupeře. Přesně tak, a tam byl hned triple stack ze strany Sampy, vlastně jeden hráč skočil tam nahoru a pak jsme tam ještě mohli vidět další dva hráče. Myslím si, že jeden byl u konektoru a druhý byl na UBčka. No a nakonec tady ten triple stack, který tam proběhl, tak SUB zařízl veškeré plány, které mohly přijít v té taktické pauze. Já musím přitakat. Myslel jsem to tak, že když už někdy, tak teď, ale je pravda, že měla ta pauza přijít rozhodně dříve. Teď už po tu chvíli je těžké plakat nad rozlitým mlékem, protože to mlíko se rozlívá čím dál tím víc. Jedos teďka sice pokládá bombu, je to 3v3, ale i kdyby teďka Esuba vyhrála, tak stále je to málo z mýho pohledu. Kor, když je to jejich vlastní mapik. Ale ještě abych se vrátil k tomu, co jsem předtím chtěl říct, tak po maličké chvíli, potom jak dopadne tady ten retake, to je tady vypušovaný v tom helu a ukončuje život Pechvinovi, takže ten retake ze strany Sampy je podstatně stížen, to minimálně. Nevidíme tam skoro žádné utility, je tam jeden smoke, jde dva defusekity. Samozřejmě ten smoke přichází na bombu, výborně Queston, který si nakonec poradil hned s oběma přeživšími hráči, kteří vlastně se snažili střežit tu tikající bombu. To mě překvapilo, že šel na pozici kouše, ale to jsem pochopil taky pracovním věcem a podobně, takže asi chtěl zůstat u Counter-Strike, ale už to prostě nešlo úplně jako hrát. No a my teď ale mezi tím vidíme další dobrý průběh Sampy v tomto kole, protože oni už se dostali na tento Ačkový site. Pechin teď je rozhitovaný skrze tento smoke a je na polovině svých životů, ale co už tiká, tak to je samozřejmě bomba. A to je samozřejmě přesně to, co Pechin potřebuje. Pechin získává jeden z fragů, získává také ten druhý. No a poslední dvojice hráčů Neo společně s Blogisem už to bude mít hodně těžké. Blogis zase poslední přeživší, ale znovu v situaci, ve které už toho prostě bohužel sám moc neudělá. Nemá defuse kit, má pouze scout, je rozhitován, tady už prostě nejde nic moc co udělat a on to dobře ví, takže už pouze ustoupí a stejně jako v tom minulém kole i v tomto kole už pouze si ponechá tuto zbraň a pokusí se tady o neuvěřitelný obrat ze stavu 15-3. Tady ten comeback Izrael asi úplně nevíde, asi myslím, že v tuhle tu chvíli asi Esuba na to nemá, nevím jak to říct, morální síly, možná obecně celkově. Má čas na tu rotaci, ale to samozřejmě nepřijde. Sampy si jsou vědomi toho, že Glocky v ruce jsou rozhodně výhodou, na ten close range pushujou a ten site získali ve svůj prospěch. Vidíme tady ještě smoke v těch ruinách, takže ten retake bude muset být pomalý a hlavně postupný. Nejsem si úplně jistý, jestli na siteu jsou defusky, já myslím, že musí být, aspoň jedny. A to je nepříjemné pro Berryho, tady byl nahitovaný a blíží se k němu Twist velmi pomalým krokem a uvidíme, kdo z těchto dvou hráčů nakonec bude úspěšnější, protože pokud Twist padne, tak ten retake padne s ním. No a tady ta hlava, kterou tam poslal Berry přes ty sandbagy, to by mělo být trestné. Každopádně Pechin ještě zabijí Luka, 4v1, bloky spadá k zemi a ta rozjetá mašina jménem Sampy Ondro se nám zdá se nezadrhává. A vypadá to, že Esuba se bude ještě asi hodně potit. Minimálně ta pozice je prozrazená, nakonec si Kinzo teďka společně s Questonem poradil. S jedním z hráčů Nubík popravuje Jara, no a tím pádem to Bčko je takenutý, rotace samozřejmě nemohla přijít, málo času. A tady si myslím, že Esuba do toho retakeu nepůjde. Ne, tady určitě nepůjde, to by byla strašná zbytečnost, kdyby teď v tuhle chvíli v situaci 2 versus 4 šli do nějaké šance, která je minimální. Oni samozřejmě drží teď v tuhle chvíli hlavně stále ještě i to jedno AKčko, k tomu Twist mám 4, takže tohle je kombinace, za kterou se dá opravdu vytěžit hodně v tom následujícím kole, protože k ním se Blogis, Luko a Jaro přidají. V případě Luka a Blogis se určitě s nějakým díglem. Jaro tam třeba i nějaké to SMGčko ještě najde, protože Neo tam má ještě nějaké ty finance navíc, ale to důležité je to, že tady budou moc klidně něco podobného zase i Sampy vrátit, ale zatím se to vyvíjí hodně podobně, jako to jejich první střednutí na té minulé mapě, kterou tady byla mapa Mirage, protože i tam jsme relativně dlouhou dobu čekali na nějaký full buy z obou stran, protože tam prostě taktéž. Teď je to čistě o jeho aimu, ale Nubík byl přeci jenom připravenější. Situace tedy vyrovná na 3 versus 3 a jeden rychlý retake pro hráče Esuby. Ale Berry, s tím, jak je vypušovaný teďka v té librarce, tak já si nejsem úplně jistý, jestli s tím, tady s tím backstabem, který přijde, pokud bude dostatečně rychlý, tak budou vůbec Esubáci počítat. Ale Berry to hraje nesmírně chytře, podívej se na to, jak si počkal jeden druhý kill a jak je to jednoduché, jak je to krásné, Berry. No a tady je zkrátka jednoduše vidět, že opravdu Berry byl sázka na jistotu. A vyhrává nakonec i další duel, takže další skill, které vyhrál tady ten navrátilec do sestavy.
No, ten boost tam bude opravdu kritický, pokud ještě Jaro bude píkovat z toho longu, a to je teďka zamezené. Tím molotovem, který tam spadnul, to je hrozně nepříjemné. Barry s Pechinem se nakonec postarali o veškerý defenzivní presence u toho Ačka a to je samozřejmě nesmírnou komplikací pro Esubu. Ale vzhledem k tomu nákupu to bylo spíš v té teoretické rovině, to potenciální vyhrané kolo. Ale i tak, tady musíme pochválit Sampy, kteří se poradili s tou nastalou situací na jedničku. Ne, že by to něco vyrostlo, ale spíš šli dolů HPčka v podobě Blogise a Twista. Tady Jaro to nabejtí a tam bude pak samozřejmě ten stack, ale nejsem si úplně jistý, co z toho přijde, nakonec 2 killy. To je víc, než jsem čekal, skvělé Esuba. 4v3, tady Barry s tím AKčkem úřaduje, 1v1. Ta defenziva Esuby se bortí, Neo tak stačil utéct. A... no, chtěl jsem říct, aby tady nepřišel lineup, Kinzo! 3 killy, halo! Nakonec musel přebíjet, ale i tak tohle to se nemělo stát. Z pohledu týmu Esuby je to 2v1, nakonec Snoobík ještě zabíjí granátem Luka a jakkoliv to vyvíjelo fantasticky pro Esubu, tak Jaro je teďka v obrovských problémech. Kinzo neuvěřitelným způsobem vytěžil maximum z opravdu toho minima, na kterém on v tom momentu stál. On opravdu, tam bylo jasný, že umře. Tam bylo otázkou kdy. A umřel až ten správný moment. Tam podle mě možná, kdyby AKčko měl ještě více nábojů, protože on musel přibíjet, on měl prostě nulu, tak možná by tam ještě získal nějaký ten čtvrtý, možná i ten pátý frag, protože to byla prostě jeho pozice a z ní vytěžil maximum. Teď ale situace 1v1 a v této situaci Jaro úspěšnější, Noobík prostě šel dopředu, snažil se to hrát rychle a to mu v tomto případě nevyšlo. 12. bod pro Esubu. No a my tady máme důležité kolo, 27. kolo může rozhodnout na ten zápas a nebo ho samozřejmě prodloužit. Ale to všechno budou mít ve svých rukách hráči Sampy. No a hlavně oni to chtějí mít ve svých rukách, protože v tu chvíli jsou 4 kola od toho, aby se tady to naplnilo. Aby měli opravdu znovu šance na vítězství, protože pokud vyhrají 4 kola, tak se dostanou pouze do prodloužení. A Noobík stahuje zpátky, to je rozhodně dobrá volba, tady to byl hodně agresivní pík, tady tam nepřišel ani vlastně flash. Teďka Pechin tady nakonec získává 1 kill, Luko si poradil se 2 hráči, ten Ačkový site je otevřený. Pechin tady už za toho tolik asi neudělá, ale Blogis tam možná zbytečně agresivně na ten close range, když moc dobře věděl, kde Pechin je. Questom mezi tím přidává další kill, 2v2, uvidíme, zda se nakonec to Blogisovo rozhodnutí nepřijde fatálním, ale Jero zabijí Pechina, Barry. Tohle je konec. Esuba si nakonec uhrála tu remízu 1-1. Na mapě Inferno se prezentovala podstatně lepším způsobem, Ondro. A nakonec jsem rád, že tady ten tip mi vyšel.